Tak, dneska máme opět připravený příběh. Já bych se vás chtěl zeptat, nebo spíše zeptáme se dospělých, dáme jim otázku, děcka? Jo? Co myslíte, co se stalo 6. srpna roku 1945? Kdo z vás to bude vědět? 6. srpna roku 1945. Výborně, Pavle, atomová bomba. Atomová bomba, která dopadla na město Hirošimu. Já už jsem kdysi vyprávěl jeden příběh, jak to Pán Bůh zařídil, že drtivá většina bratrů a sester z našeho sboru byla nařízením místní správy vyhnána z města předtím, než ta bomba dopadla. Přesto tam zůstala skupinka věřících lidí, kteří neodešli a zůstali v tom městě. Viděli jste už někdy děcka, nebo víte, co to je atomová bomba? Jo, kluci ví, že jo, kluci ví. A viděli jste někdy, jak vypadá výbuch takové atomové bomby? Tak já poprosím strejdu, pojďte se podívat. Toto je car, ruská bomba, je to nejsilnější atomová bomba, která kdy vybuchla, jenom pro zajímavost. Bylo to dělané daleko na severu, ten atomový výbuch. A představte si, že ještě 900 kilometrů od toho byly rozbité okna v domech. To je atomový hřib. A to miliony stupňů. Tohle se stane, když lidé začnou vrtat do božího stvoření, do atomu, že? Když udělají chaos a neřád. Tak taková podobná bomba, ale mnohem slabší, v tom datumu dopadla na město Hirošimu. Já bych vám chtěl vyprávět příběh o jedné ženě, ona se jmenovala, já jsem si to napsal, Asaku Furunaka. Takové japonské jméno, že? Zvláštní. Ona vyrůstala v bohaté rodině jako děvčátko, měla se dobře a vždycky toužila potom, že bude učitelkou. A tak šla do školy, začala studovat školu, že bude učitelkou a taky se jí to podařilo. Opravdu se stala učitelkou a později se stala novinářkou. Jinak byla to první novinářka žena v Japonsku. Jak to tak jde, tak v životě si našla muže, byl to profesor z univerzity, vdala se za něho a zpočátku měla krásné manželství. Ale jak to někdy život přináší, když bylo 50 let, tak si představte, že ten manžel od ní odešel. Pro ně to byla velká rána a ona dostala deprese, psychicky se zhroutila. Až jednou její kamarádka ji navštívila a pozvala ji v sobotu do shromáždění. A tak ona teda poprvé přišla do shromáždění a začala nakonec chodit sobotu co sobotu s tou kamarádkou do sboru. A bratři a sestry ve zborečku si všimli, že ona má dar. Ona umí krásně vyprávět příběhy, umí krásně předčítat a taky poprosili, jestli by dětem na školce nevyprávěla nebo nepředčítala z Bible. A jednou v sobotu začala dětem číst příběh, který všichni dobře znáte. Byl to příběh o třech mladencích na poli Dura, kteří nakonec byli hozeni kde? Do ohnivé pece. A když ona to dočetla, ten příběh, tak představte si, takový kluk, možná jako Matyáš tady, přihlásil, postavil se, řekl, já tomu nevěřím. Není možné, aby někdo, kdo je v peci, přežil a nic se mu nestalo. Já tomu prostě nevěřím. Ta paní zůstala taková zaražená. Ale v tom se přihlásila druhá holčička a ta zase řekla, ale já tomu věřím. Protože moje babička mi vyprávěla, že když tehdy spadla bomba na Hirošimu, takže neumřel žádný adventista. Ta paní to poslouchala Asaku a přemýšlela nad tím, jestli vůbec ona tomu věří, tomu příběhu, který je zapsány v knize Daniel. A říkala si, však co, já jsem novinářka, já si to ověřím, co je na tom pravdy, co ta holčička říkala. A tak šla na univerzitu, vyhledala tam staré informace, které se daly dohledat a zjistila si, kdo všechno patřil k církvi adventistů 7. dne. A začala patrat po těch jménech, konkrétně jméno za jménem, jejich osud, jak žili, kde žili, co se s něma stalo a podobně. A ona zjistila něco zvláštního. Bylo to ráno v tom srpnu, v 6 hodin ráno, začínal den, lidé se probouzeli, šli do práce, když spadla ta bomba.
A když ta bomba dopadla, jenom tak pro zajímavost, tak v okruhu 2 kilometrů bylo vše zničeno. Naprosto se to vypařilo. Všechno. Teplota měla 6000 stupňů. Jo, jenom pro zajímavost, při kolika se železo taví, 1400 tuším, nevím přesně, tak nějak. Prosím? 1200. Jo. Bylo tam 6000 stupňů při vybuchu té bomby a svědci říkají, nebo to, co potom zůstalo, že ta země hořela. Vytvořil se na ní takový skleněný povlak. V okolí 4 kilometrů všechno živé pomřelo. Lidé se prakticky vypařili. Ještě dnes, kdybyste se někdy dostali do Hirošimy, je tam muzeum a jsou tam staré zdi a na těch zdích jdou vidět stíny lidí, kteří tehdy ráno snídali, jedli, seděli na schodišti, snídali a jak přišla ta tlaková vlna, tak oni se vypařili, zůstali jenom stíny na tom zdivu. Jo? Odhaduje se, že zemřelo necelých 200 tisíc, nějakých 166 tisíc lidí po zhození téhleté pumy v Hirošimě a potom šla takový, tomu se říká tlaková vlna, vítr, obrovský vítr, měl zhruba 260 kilometrů v hodině, který smetl to, co ještě zůstalo stát. Představte si, že oni našli skla z oken ještě 16 kilometrů daleko od místa vybuchu. Ano? A ona to tak studovala a teďka si říká, jak je to možné, že tam nezemřel žádný adventista. Jak je to možné? To byla otázka, kterou si kladla a já bych vám chtěl povyprávět svědectví určitých lidí. Konkrétně to byly ženy, naše sestry, které tam byly během toho vybuchu a přežili. Přežili ten atomový výbuch. Takže první žena se jmenovala Hiroko Kaimu. Ona žila, ta tetička žila 1 kilometr od místa vybuchu té pumy, od epicentra. Jo. Bylo to, jak už jsem řekl, v 6 hodin ráno a ona zrovna popisovala, že klečela u své postele ráno a hovořila s Pánem Ježíšem na modlitbě. V tom uslyšela neskutečnou ránu, kterou se nedá popsat, říkala. A když to uslyšela, tak vyskočila a běžela k oknu. Běžela k oknu a popisovala, že viděla jenom oheň. Nic jiného, jenom všude kolem domu ohňovou stěnu. Víte, co je zvláštní? Její dům nezhořel a okenní tabulky, které byly v oknech, nebyly rozbité. Tam vidíme, že opravdu Pán Bůh to tak zařídil, Boží anděle, že ta tlaková vlna, která všechno smetla dokonce u jejího domu, nerozbila ani okenní tabulky. Další žena se jmenovala Iva Kamota. Ona taky bydlela v epicentrum a jak ta bomba bouchla, tak představte si, že její dům se zhroutil. Její dům se sesypal, ta tlaková vlna to zničila, narazová vlna, ale ona přežila. Ona se z těch trosek dostala. Měla dvě děti, tak ty děti v těch troskách našla, ty děti taky žily, vzala je do náruče a jednoduše z toho města odešla. No. Takže přežila ona i s těma dětma. Další žena se jmenovala Niko Kiharo, byla to doktorka, byla to lékařka a ona noc předtím sloužila v nemocnici. A ona zrovna přišla domů, byla unavená po celé noční, tak si lehla do postele, že si odpočíne, vyspí. A v momentě, jak si lehla, že bude spát, tak právě dopadla ta bomba. Ona taky popisuje, že vyskočila z postele, otevřela dveře domu a vyběhla na ulici. A všimla si, že pod ní ta zem hoří. A pak si všimla obrovský, popisuje obrovský ten atomový hříb, který jste viděli, jo? Jak se vnášel. První, co jí napadlo, řekla, muselo se stát něco hrozného. Vzala lékařskou brašnu a řekla, já musím zpátky do nemocnice, já musím jít pomáhat lidem. Vzala tu lékařskou brašnu a utíkala přímo, protože to město bylo smeteno, tak přímo napříč městem, tím epicentrem toho vybuchu přímo do nemocnice, která byla úplně na druhé straně města. A co je zvláštní, ta sestra Azuko, ta novinářka, hledala a našla záznamy z nemocnice. A ona popisuje, že byl záznam, že v 7 hodin ráno opět byla zpátky ta naše sestra, ta doktorka. A tam jsem našel takovou zajímavost, nebo jsem slyšel, když to ten bratr vyprávěl, že když procházela ten záznam, tak zjistila,
že po té noční směně ona sloužila dále celý týden bez přestávky, bez spánku. Den, noc, týden v kuse. U jiných lékařů je vždycky napsáno pauza, vyměna, změna směny, ale ta sestra sloužila týden v kuse a během té služby svědčila o Ježíši Kristu a mnoho lidí skrze její službu přijalo Pána Ježíše. Když jsem ten příběh slyšel, tak jsem si říkal, no odmála slyším o těch třech mládencích, které Pán Bůh zázračně zachránil z té tak silně rozpalené pece. Přesto si troufnu říct, že ta pec nebyla tak rozpalená, jak žár, který vyprodukovala ta atomová bomba v tomto městě. A přesto lidé, kteří si zvolili Pána Ježíše jako svého krále, tak protože to byla Boží vůle, protože ne vždycky tak tomu děcka je, protože to byla Boží vůle, tak Pán Bůh se postaral, aby ti, kteří se k němu přiznali, byli zachráněni. Takže když dneska budete, nebo někdy, kdykoliv číst znovu příběh o třech mladencích, tak si vzpomeňte, že to není příběh, který se stal kdysi dávno a od té doby už nic takového Pán Bůh neudělal. Ale Pán Bůh je stále stejný a když on uzná za vhodné a je to ve shodě z jeho vůli, tak naplní to, co je napsáno v 91. žalmu. Znáte 91. žalm? Víte, o čem hovoří? Je to nádherný žalm, který zaslibuje, že když Pán Bůh chce, tak se může stát, že po vaší pravici zemřou 10 000 lidí, ale k vám se to nepřiblíží. A Pán Bůh je pořád stejný, tak vám přeji, abyste toho Pána Boha znali a tak, jak ta sestra ráno klečela u postele a hovořila s Pánem Ježíšem, aby to byl váš zvyk, abyste každé ráno klečeli a hovořili s Pánem Bohem. Tak nyní se můžete jít posadit, ano? Nebe a jeho slávu, ve světlem jasným bude Ježíš sám. Chci rozhlédnout se a vnímat krásu, tu, kterou připravil nám Ježíš král. Chci být tam, kde je můj Pán, jeho slavné království. Tu cestu znám a pospíchám, já vidím vírou tu jeho říši a volám, přijď už, Pane Ježíši. Chci vidět nebe, kde slovo válka bude navždy slovem neznámý. Kde nedělí nás hranice dálka, kde téměř všechno můžeš nazvat svým. Chci být tam, kde je můj Pán, v jeho slavném království. Tu cestu znám a posmíchám, já vidím vírou tu jeho říši a volám, přijď už, Pane Ježíši. Chci vidět nebe, kde budou zpívat všichni lidé píseň vítězství, kde nebudem jen o štěstí snívat, kde svět je zbaven hříchu bolestí. Cestu znám a pospíchám, já vidím vírou tu jeho říši a volám, přijď už, Pane Ježíši. Já vidím vírou tu jeho říši a volám, přijď už, Pane Ježíši.
Myslíte, že nepřichází i v dnešní době zkoušky, těžkosti, problémy na té naší cestě do nové země? Víte, velice teď, když studujeme ty knihy Mojžíšovy, tak víceméně přemýšlím o tom, jaká je souvislost také s tím, co prožíváme my v dnešní době. Cestu do zaslíbené země, do Kanánu, kterou prošli za nějaké údobí Izraelci, a to, co procházíme my. Když přemýšlíme o Egyptě, kdy tam ještě Izraelci byli a určitě prožívali určitou euforii, radost, kdy se vrátil Mojžíš a teď vlastně se mezi něma rozneslo, Mojžíš je ten, který nás vyvede. Proroctví se naplnilo. Už uběhlo těch slíbených 400 let, ba dokonce víc, a odcházíme. A teď možná taková to zklamání, teď ten těžký dopad na to, když faraon řekne, kde pak, nikam nepůjdou, zůstanou tady. A přidává více práce. S tím přichází, protože nestíhají více ran, více problémů, těžkostí. A Pán Bůh musí zasáhnout. 10 ran. Přichází 10 ran. Prosím vás, koho se dotýkají? Dotýkají se pouze Egypťanů, anebo také Izraelců? Nějakým způsobem se dotýkají, ale Izraelci jakoby byli možná odolnější. Já nevím, jak to nazvat. Je zajímavé, že když přichází tyhle ty rány, pak jak odpovídá nebo jak reaguje faraon? Pořád se zatvrzuje. Ale prosí Mojžíše, aby odnímal ty rány, ať prosí Boha. A možná ve všech těch ranách také hovoří, nebo faraon se vyjadřuje a říká Mojžíši, nebo nechává povolávat Mojžíše a faraona a říká, zhřešil jsem proti Hospodinu. Ale on nehovoří, zhřešil jsem proti svému Bohu. On říká, zhřešil jsem proti Hospodinu, vašemu Bohu i proti vám. Ale to, že se dotkl nebo zhřešil proti Mojžíšovi, proti Áronovi a proti Izraelcům, je něco jiného. Ale on říká, zhřešil jsem proti Hospodinu, Bohu vašemu. On přesto všechno, co se odehrává, vlastně není schopen přijmout, a když porovnáme ten rozdíl s Nabuchodonozorem, který nakonec přijímá Hospodina také za svého Boha. Farao to neudělá. Nikdy. A to je ten velký problém. Kdy já tím chci jenom říci, že my mnohdy můžeme hovořit o Bohu, o Hospodinu, Bohu. Křesťanů, Bohu adventistů, ale mnohdy svým chováním, jednáním nemůžeme nebo nemusíme přijmout Hospodina jako svého osobního Boha. A to je to smutné. A to, že se mnohdy nedotýkali ty rány Izraelců, tak vlastně můžeme, když přichází ta rána temnoty, tak tam čteme všichni Izraelci měli ve svých obydlích světlo. Celý Egypt pohltila taková tma, že jeden druhého neviděl. Tma, jak je napsáno, že se dala nahmatat. Mohutná tma. A lidé neviděli jeden druhého.
ale všichni Izraelci měli ve svých obydlích světlo. Faraon je natolik zatvrzelý, že musí přijít ta poslední rána, která je velice hrozná. Je to záležitost Velké noci. Dnes lidé vzpomínají Velikonoce, Slováci tomu stále říkají velice krásně Velká noc. A to byly události Velké noci. Prosím vás, mohl být zachráněn někdo, kdo jenom jakoby vklouzl do domu, kde teda ty zárubně, ty veřeje byly potřeny krví beránka? Že by se tam přišel jenom schovat? Mohlo by to být? Možná ano, ale je tam jedna podmínka a to je víra. Ti lidé tomu museli v dané chvíli uvěřit, udělat tuhle událost, tuhle záležitost, tak jak to řekl Pán Bůh. Pro ty lidi to byl velký prožitek, velký, teď nechci říct zážitek, to vyjadřuje jakoby něco jiného, prožitek, který byl hrozný. Když ten anděl smrti procházel, to muselo být slyšet křík, pláč. To nebylo jenom tak, že se něco dělo. To bylo silné i pro Izraelce. A jsem přesvědčen o tom, že museli i oni prožívat určitý strach, určitou obavu z toho všeho, co se děje. Já nevím, jak na vás působí, když se děje něco špatného. I když víte, že to půjde kolem vás, to není zrovna příjemné. Jenom možná taková malá odbočka, jste s někým, doprovázíte někoho k zubaři. A vy tam nejdete toho dne, v tu chvíli. Ale přesto, jak na vás působí vrčení té vrtačky, ten zvuk? Je to nepříjemné, víte? Je to něco jako, jo, já vím, že tam nejdu, ale přesto to je něco. A to jenom chci, jenom abychom si uvědomili, co asi prožívali i ti Izraelci, když se to stalo. A mnohdy, když se stane něco, co je hrozné, že se to nás nějak dotýká. Proč o tom hovořím? Prosím vás, co to s náma udělá? S mnohýma věcma. Izraelci putují a je doprovází oblak, v noci ohnivý sloup. Oni vnímají tu boží přítomnost, to, že je Pán Bůh provází, prožijí to, že Pán Bůh vlastně se postaví mezi ně a egyptské vojsko a oni zázračně projdou mořem, tím, tou vodou. Egyptské vojáky to zaleje. Já se jenom chci zeptat, prosím vás, prožili jste někdy, teď nechci říct takovou tu záchranu toho, že jste prošli tím otevřeným mořem, ale to, že vás Pán Bůh zachránil? Že vám Pán Bůh prodloužil život? Dovolím si říci, že se vás Pán Bůh dotkl, abyste mohli žít dál? Nedávno jedna sestra vyprávěla, jeli jsme s manželem z Tater. Jeli jsme a před náma jelo auto, asi, jestli jsem tomu porozuměl správně, tak z toho auta spadl kámen, který byl nějakých 25x25. Takový nějaký velký kámen. A který přímo letěl na ně. Ona říká, kdyby to vpadlo do toho našeho auta, tak my jsme určitě mrtví, nebo aspoň těžce raněni, protože by způsobil velkou havárku. Ale ten manžel nějak ducha přítomně skočil po brzdě, ještě něco udělal a ten kámen odskočil. Odskočil mimo. Vnímala to jako velkou boží zásluhu, že oni žijou dál. A sám si vzpomínám, když jsem jezdil v minulosti přes hranice a jednou jsem jel autem
ještě stará 120, za ní jsem měl přívěz, my jsme vezli někam za Brno do Čech, dokonce za Boskovice, do Letovic nábytek. A když jsme se vraceli a projížděli jsme hranicemi, tak najednou v protisměru jelo nákladní auto. A tomu autu nákladňáku, té Tatře 148, se uvolnilo kolo. A to kolo, jak vyletělo z toho, tak tou rychlostí letělo na nás. To vyšlo, 120, tam není motor, vepředu tam je kapota, vidíte, kufr, tak do toho a na nás. I když tam byla 50, vím, že ta Tatra jela trošičku víc. My taky. Ten střet by byl velký. A teď se zeptám, měli jsme jenom štěstí, že zrovna tam byla odbočka doprava a já ten volant strhl tam a vlastně jsem udělal jenom takovou kličku v té křižovatce a pokračoval jsem v cestě dál. A nebo to byl Pán Bůh, který vlastně najednou dal ten tu schopnost, že jsme takhle mohli projít. Kolikrát nás Pán Bůh zastaví, ať už to je nějakou havárií, možná někdy nějakou nemocí. Co my s tím? Vnímáme, že Pán Bůh zachránil náš život. Kolik lidí prožívá právě tu záchranu života, ať už to je, že byli těžce nemocní. Ano, s oblibou čteme na internetu, nebo možná v tisku, nebo zazní v televizi, statečně bojoval nebo bojovala svůj boj s touto zákeřnou nemocí a zvítězil nebo zvítězila nad ní. Je to vítězství člověka? Ano, člověk musí mít chuť žít dál, ale prosím vás, to, co vnímám, je to, že to je Pán Bůh, kdo se dotýká. Že to je Bůh, který znovu uzdravuje, prodlužuje život. Je tomu tak, nebo není? A nebo to je lékařů, že našli ten správný lék? A nebo jim Pán Bůh dal moudrost? Pán Bůh dal třeba moudrost těm nemocným? A Pán Bůh byl ten, který se dotkl a léčil. Jako lidé prožíváme silné zkušenosti. Já se jenom ptám, jestli ty silné zkušenosti nás více k Pánu Bohu přiblíží, anebo za nějaký čas je nám to znovu jedno. A jdeme si svou vlastní cestou, svým vlastním životem. A na toho Pána Boha myslíme znovu, až když je nám ouvej. Přesto všechno, že navštěvujeme shromáždění, otevíráme jitřenku, možná otevřeme i Bibli, ale možná se jenom něčemu učíme, pro zajímavost si něco přečteme, ale je to znovu a znovu setkávání s Pánem Bohem. Projev naší vděčnosti Pánu Bohu. Nepřichází pak v životě znovu nějaké pochybnosti? Slyší nás ten Pán Bůh? Neslyší? Víte, Izraelci prožívají nádherné zkušenosti s Pánem Bohem. Já si myslím, že to projítí mořem, že ten ohnivý oblak, který vlastně zadržuje Egypťany i přes tu veškerou úzkost, i to, co prožili v Egyptě, ty rány, i tu zázračnou záchranu prvorozených, tu noc, kdy uvěřili, že obětováním nebo zabitím beránka a potřením krví ty zárubně, ty veřeje domu, jsou zachráněni. Že to je silný moment. A oni pak přichází na poušť a pak říkají Mojžíšovi, proč si nás vyvedl? Proč si nás
a Hospodin nás vyvedl na poušť, proč jsme raději nezůstali v Egyptě? Není to někdy, že raději bychom byli couvli zpátky a zůstali možná v nějaké nevědomosti nebo v tom, že já nevím ani, jak to nazvat. V tom, že najednou, že nemusíme víc být závislí na Pánu Bohu, je nám líp, než když jsme v jeho blízkosti. Že přece tolik stačí zůstat v uvozovkách pouze křesťanem, věřícím člověkem. Ale jít dál, o kus dál a dělat to, co chce ode mě Pán Bůh, to znamená důvěřovat mu. Toho už ne? Kolik zkušeností prožili Izraelci? Prosím vás, kolik zkušeností prožíváme s Pánem Bohem? Zázračné zkušenosti. Zkušenosti ochrany, uzdravení, prodloužení života. Jak na to reagujeme? Jdeme si svou cestou? Děláme své věci? Pochybujeme o Pánu Bohu? Ta cesta nebyla lehká. Jdou pouští. Voda, jídlo, nepřátelé. Mnohdy i v tom vlastním kruhu jsou ti, kteří zmalomyslňují, jsou nepřátelští, kteří se staví proti. Jak to všechno vydržet? Ale což pak Pán Bůh nejde s nimi? Oni nevidí ten oblak a ten ohnivý sloup, že je Pán Bůh doprovází. Což pak jsme málo se setkávali s Pánem Bohem? Že najednou ztracíme víru? Děje se to v dnešní době nebo neděje? Stává se to nám, věřícím lidem, nebo nestává? Víte, Pán Bůh, když je provází na té cestě, tak k ním promlouvá docela jasně a zřetelně. Tak mám také otázku, jestli Pán Bůh k nám promlouvá jasně a srozumitelně. To je zajímavé, když Pán Bůh dává Izraelcům desatero a když k ním promlouvá a když jim říká, posílám před tebou posla, aby tě opatroval na té cestě, aby tě uvedl na to místo, na té cestě do zaslíbené země. Aby tě tam uvedl, aby tě chránil. Ale Pán Bůh stejná zaslíbení dává i nám. Na té cestě do zaslíbené země, do Božího království. Izraelci, když to všechno Pán Bůh jim řekne, jsou znovu jakoby plní nadšení a říkají, poslušně budeme dělat všechno, o čem Hospodin mluvil. To slibují Mojžíšovi. Poslušně budeme dělat všechno, o čem Hospodin mluvil. Slibují, aby následně tyhle ty sliby porušili. Možná jsme dávali Pánu Bohu slib. Mnohdy ten slib porušíme. A můžeme si říci, Pán Bůh je milostivý. Slíbíme, porušíme. Vzpomínám na jednoho člověka, který se dostával občas do velkých zdravotních potíží. Už nežije. A když ho čekali velké zdravotní problémy, když ho čekali operace, tak říká, Pane Bože, prosím tě, zachraň mě, já ti budu věrný. Mnohdy to zní až s úsměvem. Pane Bože, já ti budu dávat i desátky, jenom je zachraň. A skutečně ty desátky se objevily v pokladní knize, ale jenom chvíli, než zase bylo dobře.
pak zase byly prázdné kolonky. Víte, když je ouvej, tak Pánu Bohu slibujeme, prosím tě, zachraň. A možná se někdy ale chováme stejně jako ten námořník, který říká, já jsem ten příběh vyprávěl, Pane Bože, zachraň mě. A já po tobě zase 30 let nic nebudu chtít. Ale Pán Bůh touží po tom, abychom chtěli, abychom toužili, abychom byli s ním. Pán Bůh říká, učiňte mi svatyni, abych bydlel uprostřed vás. Jak často měli přinášet Izraelci oběti? Ten kněz? Ranní a večerní. Nebylo to zbytečné? Nebylo to hodně časté? Nestačilo to pouze ve chvílích, kdy se dostávali do problémů? Ale Pán Bůh chtěl, aby oni s ním ten kontakt, ten vztah, aby s ním byli neustále. Ráno, večer, aby si ty věci uvědomovali. Víte, jak když pročítáme to, jak Pán Bůh dává pokyny k obětem v té svatyni, někdy ani ten náš lidský rozum to neumí pochopit, proč všechno takhle, ale Pán Bůh striktně požaduje, aby ty věci byly takhle, ne podle lidské vůle, ale tak, jak to řekl Pán Bůh. A Izraelci to tak plnili. Víte, a mnohdy my lidé máme tendenci, ale vždyť Pán Bůh to tak ani nemyslí. Neslyšeli jste to v posledních letech nebo v dnešní době? Vždyť Pán Bůh to snad ani takhle nemyslí, to se tak nemusí. Různé diskuze o různých možná věroučných otázkách, různé diskuze o vůbec o křesťanství, o adventismu, různé diskuze o modlitebnách. Je tady Pán Bůh, není tady Pán Bůh? Co všechno v tom sále můžu, co nemůžu? Ale Pán Bůh jasně říká, dává pokyny. Víte, to, co je zajímavé, to jsme ještě nečetli, ale budeme číst také, když národ izraelský putuje přes nepřátelské území. Oni putují přes určitá území a když se setkávají nebo mají projít na té cestě do zaslíbené země územím edomských, to znamená potomků Ezava, tak Pán Bůh říká, tímto územím prostě jich se nedotknete, s nima válčit nebudete, protože to jsou vaši bratři. A když Mojžíš posílá posly a říká, prosím, my projdeme jenom, já to řeknu, my projedeme jenom dálnicí, projdeme tou hlavní cestou, nebudeme ani pít, ani jíst. A kdyby se stalo, že pojíme z vašich vinic a napijeme se z vašich studní, my to zaplatíme. Edomští to nedovolí, tak Izraelci to území obejdou. Oni říkají, víte, my jsme byli dlouhá léta v Egyptě, vracíme se, a tak bychom raději do té země, kterou nám Pán Bůh dává, prošli přímo. Prosím, pusťte nás. Oni to nedovolí. A tak to obchází. Ano, je to, jak my dnes říkáme, zajíždka nebo objíždka. Ale oni takhle jdou. Bojují s Emorejci a vítězí. A to, co je zajímavé, když přichází k moabské zemi, k moabským, tak vlastně znovu říkají, my bychom rádi prošli. Když naproti Jericha se utáboří, tak posílají k Balákovi poselství a říkají, my bychom rádi prošli. My bychom rádi jenom prošli touhletou zemí, neodbočíme do polí ani do vinic, nebudeme pít z vašich studní. Ale Balák udělá jednu věc.
A jestli je zajímavé, v jedné chvíli Pán Bůh něco nedovolí, v druhé chvíli říká, jdi a bojuj. Balák, král Balák, posílá posly, ekumenický překlad říká, ten nový překlad říká k Bileámovi, ale myslím, že v kraličtině to je k Balámovi, který byl věštec, zaklínač, ale nějaká, ne tradice, ale nějaké takové ty pověsti říkají o tom, že také měl nějaký kontakt s Hospodinem. A že teda někdy, oni vychází z toho, co je vlastně napsáno v Božím slově, protože když mu posílá poselství, tak říká, z Egypta vyšel lid, který pokryl povrch země. My jsme ve čtvrté knize Mojžíšově ve 22. kapitole a tam vlastně hovoří o tom. Usazuje se naproti nám, prosím tě, pojď nyní a proklej tento lid. Oni jsou zdatnější než my. A když ho ty, Baláme, prokleješ, tak my teda lehčeji nad nima zvítězíme. Víte, tam je zajímavý ten postup, který ten Bileám nebo Balám, jestli chcete, na to, jak na to reaguje. On těm poslům říká, víte, tuto noc přenocujte zde a dám vám odpověď, až ke mně promluví Hospodin. Zaklínač, věštec, ale on čeká na to, až co mu řekne Pán Bůh. A tak Pán Bůh skutečně k němu v noci promlouvá, a říká, nepůjdeš s nimi a neprokleješ ten lid, neboť je požehnaný. Vážení, Pán Bůh se zastává národa izraelského. Pán Bůh se zastává svého lidu. Víte, co to pro nás znamená? S jakou důvěrou můžeme přistoupit k Pánu Bohu, protože on je ten, kdo se zastává svého lidu. Ale on také od toho svého lidu něco očekává. Když ti poslové přijdou ke králi, on není spokojen s tou odpovědí. A znovu posílá posly k tomu proroku, k tomu věštci, zaklínači a posílá jakoby, jestli teď tam byli obyčejní poslové, tak teď posílá velmože. Vždycky nabídl odměnu, zaplatil. A říká znovu, ještě s větším důrazem, prosím tě, přijď a proklej ten lid. Jak by měl Bileám nebo Balám, jestli chcete, reagovat, když po druhé přišli ti královi poslové? Když mu řekli to poselství, jak by měl zareagovat? Vážení, rozumíme tomu? Pán Bůh mu řekl, nepůjdeš s nimi a neprokleješ tento lid, neboť je požehnaný. Já nevím, v jakém časovém úseku, jestli to bylo za pár dní, hodin, přichází druhé poselství. A Balám znovu říká těmto lidem, protože znovu tam je tučná odměna. No, víte, posečkejte i tuto noc. Počkám, co mi Pán Bůh řekne. Nejsme my lidé, my křesťané, my adventisté, mnohdy takoví. Pán Bůh nás zastaví a řekne, takhle ne. Jak dalece jsme ochotni zajít, abychom si řekli, budeme to, uděláme to po mém, a pak ještě řekneme, ale Pán Bůh mi požehnal, protože se stalo to a to, já jsem z toho dobře vyšel. Pán Bůh mi požehnal, protože a už si tam můžeme dosadit, co chceme. Možná nějakou naši vlastní zkušenost. Pán Bůh řekne v životě, takhle ne. My víme, že Boží slovo říká, tak to ne. To je ta Boží odpověď pro nás. Ale stejně
Jako bychom řekli, já možná toho Pána Boha nějakým způsobem přesvědčím. Já ho ukecám. Protože Pán Bůh najednou tomu Bileámovi, podle toho nového překladu, říká, dobře, když ti muži příště přišli pozvat, jdi s nimi, ale budeš dělat jenom to, co ti poroučím. Bileám tedy ráno vstal, osedlal svou oslici a jel s moabskými velmoži. I vzplanul Bůh hněvem, že jede. Prosím, proč Pán Bůh splál hněvem, že jede? Proč se Pán Bůh rozlobil? Já mám za to, že i když mu Pán Bůh řekl, tak teda dobře, když přišli, pojedeš, ale budeš dělat, co ti řeknu. To bylo jenom proto, že on viděl Pán Bůh tu touhu toho Baláma, po čem touží. Že to jsou peníze, odměna. A že chce jít. A proto se dotazuje. Ale on velice dobře znal, co ten Pán Bůh řekl. Jasně, zřetelně. Na jedné straně jako by řekl, ano, slibuji. A na druhé straně porušuje to, co slíbil. Je to pravda to, co říkám, nebo není? Cítíte to také tak? Že najednou on říká, Pane Bože, ale já bych chtěl, protože to je odměna. A já bych toužil. A tak je tam, že Pán Bůh vlastně posílá posla, který ho má zahubit, ale Bileámova oslice, čteme, spatřila Hospodinova posla poprvé, podruhé, potřetí. A když je dostává za to všechno vždycky jenom bití, tak najednou Pán Bůh způsobí, že ta oslice mluví lidským hlasem. Tam čteme, tu otevřel Hospodin oslici ústa. A ona řekla. Tehdy znovu říká Bileám, no jo, já jsem zhřešil. Já jsem nevěděl, že ty ses mi postavil do cesty. Já jsem zhřešil, nevěděl jsem, že ses mi postavil do cesty. On neznal Boží rozhodnutí. Vážení, pokaždé, když známe Boží rozhodnutí a jdeme svou vlastní cestou, hřešíme. A vědomě porušujeme to, co Pán Bůh řekl. Protože známe Boží odpověď. Známe to, co Pán Bůh řekl, a když my jdeme svou cestou, a tak Pán Bůh, když nabízí, tak já se teda vrátím zpátky, Pán Bůh říká, ne, teď už běž s těmi muži, ale nebudeš mluvit nic, než to, co já budu mluvit k tobě. Tak vlastně tenhle ten věštec, zaklínač, rádoby prorok, pak najednou říká, když začíná, když ho ten král vede a říká, vidíš tady ty izraelské, vidíš tenhle ten národ, proklej je. A on musí začít, z Aramu mě přivedl Balák, z východních hor moabských král, pojď mi proklít Jákoba, pojď zaklínat Izraele. Jak mám zatratit, když Bůh nezatracuje? Jak mám zaklínat, když Hospodin nezaklíná? Jak to mám udělat já, když Pán Bůh je chrání? Když Pán Bůh je provází? A pak říká, je to lid, který přebývá odděleně, nepočítá se mezi pronárody. Víte, a tam mi naskakuje to slovíčko, je to zvláštní lid. Je to lid, který patří Pánu Bohu. Je to lid, který touží jít pod vedením Pána Boha. A nebojme se vztáhnout tohleto zaslíbení na sebe. Ano, je to zvláštní lid. Žije odděleným životem.
Od čeho? Od lidí? Od těch národů kolem? Od těch událostí kolem? Ne. Žije odděleně od hříchu. Žije odděleně od toho, co je špatné. Protože říká, to je boží lid. On se nepočítá mezi ty ostatní, protože jde tou cestou, kterou ho vede Pán Bůh. To je to důležité. A když podruhé, protože zase král Malák ho zavede a říká, vynadá mu a říká, víš, pojď tady a možná odsud to zkus. Jednou možná vidí celý ten lid, ten tábor, jindy vidí jenom ten zadní voj a vlastně ten prorok má třikrát proklínat a třikrát se mu to nevede. A tam dokonce ten Bilám nebo Balám, chcete-li, říká, slyš Baláku, pozorně mi naslouchej. Bůh není člověk, aby lhal, ani lidský syn, aby litoval. Zdali řekne a neučiní, promluví a nedodrží. Pán Bůh je ten, který řekne a tak se stane. A jestliže Pán Bůh nám lidem něco slíbí, s velkou důvěrou můžeme věřit, důvěřovat a toho jeho slova se chytit. To je něco pevného, co můžeme uchopit. To není vzduchoprázdno, to, co říká Bůh. On pak dále říká, já jsem dostal úkol žehnat. A tak dal požehnání, protože ho dal Pán Bůh a ten Bilám říká, já to nezvrátím. Vážení, to je něco úžasného, nádherného, protože to je jistota. Když Pán Bůh řekne tohle, nikdo to nemůže zvrátit. Ani Satan. Tam možná si vemte tu 23., 22., 23., 24., možná i 25. kapitolu a přečtěte si doma, o čem to pojednává. O tom životě Izraelců na té cestě do zaslíbené země a přemýšlejme o tom, co to znamená pro nás v dnešní době. Bilám říká, dostal jsem úkol žehnat. Bůh dal požehnání, já to nezvrátím. Nehledí na kouzla proti Jákobovi. Nedbá těch, kdo přejí bídu Izraeli. Hospodin, jeho Bůh je s ním. Proti Jákobovi není zaklínadla, proti Izraeli není věštby. A tak dál. A tak přichází to třetí a tam vlastně Balám vlastně začíná také prorokovat o budoucnu. O narození Pána Ježíše. Vidím jej, nevšak přítomného, hledím na něj, nevšak zblízka. Vyjde hvězda z Jákoba, povstane žezlo z Izraele. Panovat bude ten, jenž vzejde z Jákoba a zahubí toho, kdo vyvázne z města. A tak bychom si mohli říct, je to úžasné, Pán Bůh provází národ izraelský. Pán Bůh nedovolí, aby kdokoliv mohl je zničit. Nedovolí, aby někdo mohl je proklínat, aby někdo mohl dělat všechno proto, aby skončili zle. Ale žení, když otevřete a začnete číst 25. kapitolu té čtvrté knihy Mojžíšovi, tak najednou je člověku k pláči. Protože najednou čteme, když Izrael pobýval v Šitímu, začal lid smilnit s Moábkami. Zvali totiž lid k obětním hodům svého božstva a lid hodoval a klaněl se jejich božstvu. Tak se Izrael spřáhl. Přišli tam a Madiánky začali stahovat Izraelce do těch osidel toho zlého. To nebylo, že někdo teď odstoupil od nich a nechránil je. Oni sami zatoužili po tom špatném. Najednou se jim začalo líbit něco tam venku. Tam, co tam je ven. To, co není jejich. Oni říkají,
slibujeme, že to všechno budeme plnit. Najednou ty sliby jsou pryč a najednou boží lid, vyvolený národ, hřeší. Když pobývali, začal lid, a to nebylo smilnit, to nebylo pouze smilstvo. To bylo uctívání jejich bohů. Vždyť na tom sice není nic špatného. Jít, když oni mají oslavy. Proč ne? To je přece normální. Víte? Tehdy, protože se syn, nebo když chcete, tak vnuk Áronův vnuk vzplál a vlastně učinil přítrž tomu, i když to bylo způsobem, že musel zabít. Ale tehdy vlastně tím svým činem zastavil určitou pohromu v Izraeli. Ale při té pohromě, kdy Pán Bůh musel zasáhnout, v národě izraelském zemřelo 24 tisíc lidí. To je velké množství. Proto jejich odpadnutí, proto smilstvo, protože přestali být věrní Pánu Bohu. Nechtěl bych končit takhle smutně, ale musíme si uvědomit mnohé věci, že hřích, a to v prvé řadě, hřích je potřeba zastavit. Že jsme také povinováni říci, ale tohleto je hřích. Nemůžeme obcházet a nějak kulantně říci, že tohle teda je sice špatné, ale no tak, omlouvat. Hřích je jednou hřích. A když neřekneme tohleto, pak bude přicházet ne jako tam zemřelo 24 tisíc lidí, bylo pobyto, ale že přichází ta věčná smrt. Víte, že jsme zodpovědní za svá slova. A jestliže slíbíme, tak bychom měli ten svůj slib Pánu Bohu také dodržet. A když padáme, Jan to velice krásně píše, synáčkové moji, nehřešte. A když teda někdo zakopne a spadne do té louže, do toho bláta, pak je tady Pán Ježíš Kristus, který vždycky má tu ruku nataženou a pozvedá a očistí. To je něco úžasného, co nám Pán Bůh nabízí. Ale měli bychom za svými slovy stát. To nebýt třeba jako vypráví jeden příběh, že v restauraci jí tři lidé. Poobědvají, nají se, přichází číšník a říká, dáte si desert, dáte si zakusek? A ten jeden říká, ne, já už určitě ne. Ten druhý říká, já už jsem se tak najedl, já už nedám vůbec nic. A ten třetí řekne, ne, děkuju, já už nemůžu, nebudu. A ten číšník řekne, no jo, ale ten zákusek je v ceně toho oběda. A tak ten první říká, já bych si dal prosím zmrzlinu. Ten druhý říká, prosím puding se šlehačkou. A ten třetí řekne, já si dám čokoládové řezy. Naše slovo by mělo zůstat. Jestliže opravdu jsem najezený, tak asi, a když řeknu, že se do mě ten zákusek nevejde, tak ani to, že je zdarma, by nemělo být tím důvodem, proč ho sníst. Jestliže něco slíbíme lidem, Pánu Bohu, Bible dokonce říká, i kdyby ten váš slib jste měli splnit se škodou pro vás samotné, tak ho jste povinni splnit. Prosím vás,
To, co bychom si měli zapamatovat, přesně to, že Pán Bůh je ten, který nelže. Že nelituje ani té oběti Pána Ježíše Krista za nás. A že stejně jako Izraelci, i my jsme na té cestě do zaslíbené země. A ten, kdo nás provází, je Bůh. Je to náš Bůh. Nebojme se říct, je to můj Bůh. Hospodin je můj Bůh. A on, co řekne, to dodrží. A on nám chce pouze žehnat. My jsme prožili, a já věřím, že jeden každý z nás, zkušenosti, kde nás Pán Bůh zachránil, kdy nás Pán Bůh podržel, kdy se nás dotkl. Co od nás očekává? To, že půjdeme s ním, pod jeho vedením. Že nepůjdeme svou vlastní cestou. A že to bude vždycky on, kdo bude naším pánem a kdo bude nejen přebývat uprostřed nás, ale v nás, v našem srdci, svým svatým duchem. To je moje přání pro nás, pro všechny. Amen.